Ahoj, vítejte u dalšího videa eCigareta Fans, ve kterém se podíváme na WTF Flow Tank. Je to prostě tančík a tík určený na tahání přímo do plic. DL-kový a tík, takže opět je to doplněk pro elektronické cigarety, gripy, módy, boxy, box módy. A tyhle ty věci já normálně nehodnotím, takže de facto vlastně jenom ukážu, zabafu, tak nějak řeknu nějaký svoje postřehy, jaký k tomu mám a jaký to závěrečné hodnocení vlastně už bude zase jenom na vás. Každopádně teda půjdeme se podívat do krabky. WTF je nádherný příklad toho, jak se dneska někteří výrobci stavějí k TPDčku, takže i to si ukážeme, jak je to vyřešený. Tak nějak to potom naplníme za buffu z toho a tak nějak teda přidám nějaký ty svoje postřehy. Tak jo, jdeme na to. Takže tady už máme samotný pohled na krabičku. WTF tančík. Tak, otevřem ho. Takhle jednoduše. To má pěkně zajištěný víčko. Tady vidíme náhradní sklíčko. Jednu hlavu navíc. Kde jsou tady na ní teda? Uvedený údaje 0,25 ohmu, 35 W a 60 W. A potom už samotný tank, kde už teďka vidíte tedy onu úpravu, která vlastně dělá to splnění TPDčkových podmínek, kdy se tanky, které jsou určené pro vapování s náplněma s nikotinem, nesmějí dělat už vlastně, nebo by nesměli na území Evropské unie prodávat s kapacitou větší než 2 ml likvidu, takže tady je v tom vražená takováhle úspávka a díky tomu se tam prostě teďka nevezme. Nevleze víc jak 2 ml likvidu a tím je vyřešeno. Takže podíváme se ještě dnu, co tam najdeme dalšího. Takže manuálek a sáček s tak náhradníma kroužkama plus nějaká kartička na nějakou jakousi giveaway. Tak, pojďme se teda na Flow Tank podívat trošku zblízka. Je to čistokrevný DL-ko, 510-kovej závit, průměr 24 mm, kapacita teda, jak jsme si řekli, v téhle úpravě 2 ml likvidu. Spodek, ač teda nevypadá, tak má regulovatelný airflow na doraz na jednu stranu i na druhou, takže tady se to nijak dál teda neprotáčí. Vršek, velký náústek. Tady klasická 510, pokud by vám nevyhovoval tenhle, ten velký, tak v pohodě, můžete si dát vlastní, ale musím říct, že tenhle ten náustek je za mě poměrně solidní. Takhle můžete očroubovat a máte vstup pro plnění likvidem. A pokud chcete přístup k hlavě, tak stačí takhle očroubovat.
údaje naprosto totožné jako u té předchozí hlavy a tady taky není nic extra, co bychom neznali, jednoduše se dá takto vyšroubovat, zašroubovat, vyměnit, dá se nová. Tak, jako vždycky i tady platí, pokud máte novou hlavu, nemáte ji ještě používanou, poté, co ji takhle nasadíte, vezmete si likvid a pěkně ji necháte takhle ze zhora trošku nasáknout a potom teprve uzavřete a naplníte. Tak, a protože my patříme k těm, kdož respektují TPD, jakože povolíme ten vršek, tak, že jo, ucpávku přidáme stranou, tak, kad to sestavíme, a teďka máme prostě 4 ml kapacity. Tak jo, no. Takže šup tam s Montym. Pěkně naplníme. A zavřeme. Tak. Takhle jednoduše máme Votofo Flow Tank připravený k použití. Takže tady jsme u toho Votofo Flow, pořádně mi to nejde přes papulu. Použiju ho na Revengerovi, kterýho jsem akorát teďka taky dělal. Takže šup tam s ním. A hlava je tam 35 až 60 W. Takže mám nastaveno nějakých 50 W. A jdeme na to. Za mě. Parádní airflow, pěkně to odsejpá ten vzduch, nikdy se tam nezdržuje. V pohodě se krz to můžete nadechnout, není s tím sebe menší problém, ty hlavy mají dostatečnou šířku prostě na to, aby ten vzduch krz to jakože proběhnul, pěkně sebral ten dým společně i s chutí a podal vám to. Když nastavím nějakých 60 W, což je teda ta nějaká maximální hodnota. Paráda. Zvládá to. Jediný, co je, že je tam lehce potlačená chuť, jako to jo, není to žádný extra vykreslovač té chuti, ale není to ani jakože vůbec špatný. Je to takový lehký nadprůměr. Co mě hodně na tom baví, je to, že ten dým, ačkoliv vlastně ten atík není nějak extra velký, je to poměrně malý kousek, tak i díky tomu, že tam je poměrně hodně velký množství vzduchu a ten dým to dělá vlastně už při takovýchhle celkem nízkých voltážích nebo vatážích, tak se ta hlava vysloveně nepřehřívá a nemáte ten, jo, tu hlavu máte vlastně poměrně kousek od pusy, a nemáte jako problém s tím, že by ten dým byl nějak extra horký. I vlastně díky tomu není problém, že si vlastně
jakoby opřete o to horní kovový ten celý atík. A vlastně nespálíte se rty, což u některých atíků takovýchhle DL-kových kolikrát samozřejmě je, že člověk vlastně se toho pořádně nemůže ani dotknout, protože si jinak spálí rty pomalu o to. Tady s tím není vůbec žádný problém a ani při těchhle z těch 60 letech, což je teda vlastně jakoby nějaká hraniční hodnota toho té hlavy, tak není sebe menší problém. Stíhá parádně sát, jak teďka vlastně tady na vás povídám. Mám tam tu moji 80, 80 VGčko, Liquid a není sebe menší problém. Hlava si cucá, tady vidím pěkně, jak bublají bublinky krz boky té hlavy, takže pěkně si to v pohodě stíhá dosát. Není žádný problém, že by ten Liquid vám lítal do pusy. To je další plus. A i když děláte takovýhle rychlý potahy za sebou, tak ta hlava prostě parádně stíhá a není s ní sebe menší problém. Není to žádný ultratvořič dýmu, to jako se musí říct, ale na takovýto klidný, pohodový DL-ko, kdy prostě nepotřebujete mít úplně tuny, prostě cloud chasing a la, prostě kdy honíte mraky, tak je to naprostá pohodina. Takže pro lidi, kteří mají rádi prostě takovýto pohodový, klidný DL-ko, co se prostě neženou za nějakýma tunama mraků, ale prostě přeci jenom trošičku toho víc dýmu chtějí si to naprat přímo do plic, myslím si, že ideální. Kolem těch 50 W, teďka jsem zase slez na těch 50 W. Velice příjemná, pohodová záležitost. A tenhle ten atík, ačkoliv teda není extra velký, tak jako není s ním sebe menší problém. Trošku je problém, že přeci jenom on nedělá úplně málo tý mlhy, těch mráčků, tak je trošku problém, že je za chvilku prázdnej. Jo. Vemte si, já jsem teďka tady chvilku s váma debatoval, měl jsem to skoro plný a už je čtvrtina tanku pryč. Takže ty 4 ml, co tam jsou, ty prostě zmizejí raz, dva, tři, ani nevíte jak. A celkově je to velice příjemný malý DL-kovej atík. Takže jo, za mě Quoto Flow všechno. Prostě dělá to, co má a dělá to správně. A u nějakého dalšího videa zase. Ahoj.